Senziho a Tatianu. Tak, pojďte. Senzi, pojď sem. Honzi a Tatiana. Tak, dámy, vy si každá vyberte někoho z nich. Tatiana, pojď. Tak, kdo si ke komu přihodíte? Ty jdeš Tatianě? Tak, pojď si. Tak, kdo si komu? Výborně. Takže začneme od vás. Na sobě Tatiana má 2 vzkazy, 2 úkoly. Můžu začít hledat a pak ty úkoly plnit. Tak to má Aleš. A ty ještě nic nemáš. Tam se spek. Tak, kde to ten Aleš asi bude mít? Ono ho půjdu není, viď? Tak, což ty to, co tam máš? Takže, slečna musí spletnout tričko a zrušit obručí 10 vteřin.